jo, tak za ten rok tady bylo přes nějakých 120 dětí určitě. A trenažer neodpustí, je to na něm těžší, je tam jiný odpor než na ledě a donutí to dítě dát ty nohy správně tak, jak by je měl dát. A asi střílet a mlátit mě. Jo, tak teďka před sezónou tady pár kluků bylo, ještě jsem domluvený s Lukášem Pulpánem, že to bude mít jakoby součást letní přípravy. Jezdí mi sem kluci z Varů z Ačka, teď už bohužel z prvoligovýho, a dokonce i chodí jakoby táta se synem, že se vyhecují mezi sebou, takže je to takový rodinný souboj tady. Kdokoliv. Tady je to otevřen pro všechny, kdokoliv bude chtít, může navštívit tady Skate Zone 91. Tyho nejmladšího jsem měl 5letýho, ale to už je tak jako hodně na hraně, takže já říkám od těch 7 let, 6-7 let, že je takový optimální, že to dítě už začíná vnímat, co po něm ten trenér chce, a to si myslím, že je takový optimální věk. To já tady prakticky bydlím. Ne, jsem tady skoro furt a práce s dětma, mě to baví. Já jsem zůstal u hokeje, za což jsem strašně rád, a musím říct, že když pracujete s mladýma lidma, dětma, tak ten člověk nestárne, takže mě to udržuje taky v kondici.